Vítám vás na našem dnešním semináři, kde hlavním tématem je inflace. Přednášet bude docent Václav Rybáček, analytik Českého statistického úřadu a zároveň působící na Vysoké škole ekonomické. Podle mého názoru nejpálčivějším problémem současnosti je inflace a já věřím, že vás náš dnešní seminář zaujme. Přeji vám inspirující zážitek a těším se na setkání na dalším semináři, kde hlavním přednášejícím bude magister Juraj Karpiš, spoluzakladatel Institutu ekonomických a sociálních studií. Ta moje prezentace, jak už bylo nastíněno, se týká inflace, což je jev, který všichni nějakým způsobem intuitivně tuší, který se samozřejmě teďka velmi často zmiňuje a se vlastně v podstatě už x let snažím argumentovat, když je příležitost, že tato krize v podstatě nemůže být vyřešena jiným způsobem než pohybem cenové hladiny, to jest inflace. Potřeba téhle argumentace v čase trošku klesá, protože i ti oficiální představitelé různých institucí to začínají pomalu, ale jistě přiznávat. Ať už je to na evropském kontinentě nebo v zámoří. A v podstatě se ta rétorika se změnila od toho, že inflace nehrozí, až po to, že jinak než inflačně to v podstatě nejde, ale že to ještě není tak velká cena za záchranu eura, ekonomik a tak dále. Takže přestože už to obecné povědomí se trošku posunuje k tomu, že opravdu tu inflaci nějakým způsobem v nějaké míře zažijem, přesto bych tady rád některé ty argumenty zmínil a současně bych rád pohovořil trošku o tom, jak tu inflaci vlastně měříme, protože záleží na tom, zda tu inflaci, jak už říkáte název, uvidíme. Zda opravdu v té statistice se ta inflace nějakým způsobem projeví. Řekněme jako já, kteří mají trošku hodně skepse k tomu momentálnímu uspořádání společnosti, rádi ukazují, jak se tím změnilo myšlení lidí za relativně krátkou dobu, za desítky let. Pro úvod jsem jenom tak nás pro názornost připravil slide, který na jedné straně ukazuje výjev z filmu, který jste možná viděli, možná ne, jmenuje se Ďáblova dílna. A ta Ďáblova dílna spočívala v tom, že zruční vězni židovského původu vyráběli falešné bankovky, falešné anglické libry. A oficíři německé armády v tom filmu vysvětlují, no, my vyrobíme těch bankovek obrovskou spoustu, nebo hodně, zaplavíme jimi ekonomiku a tím ji zničíme. Britskou ekonomiku. Když se podíváte na dnešní retoriku, ať už je to zástupců Fedu nebo jiných měnových autorit, tak ta argumentace je v podstatě podobná. My potřebujeme nějaké kvantitativní uvolňování, potřebujeme obnovit růst zásoby peněz, růst ekonomik, abychom se z té krize dostali. V podstatě stejná věc, jinak řečená, a dneska je to v podstatě takový způsob, jak se z té krize snažíme dostat, nebo snaží měnové instituce dostat. Samozřejmě o inflaci se dneska mluví v souvislosti s onou takzvaně dluhovou krizí. Může být říkat jakkoliv ekonomická krize, globální krize, ale jejím charakteristickým znakem je to, že byly akumulovány obrovské dluhy. A to nejenom ty dluhy veřejné, o kterých se neustále mluví, ale i dluhy soukromé. Soukromé dluhy, to jest dluhy domácností, dluhy nefinančních podniků, jsou v mnoha zemích mnohem vyšší než ty dluhy veřejné. V relaci k HDP v některých státech je to přes 300%. Samozřejmě takový objem dluhů už je obtížně splatitelný. Už asi těžko si dokážeme představit, že by Řecko dokázalo splatit veškeré své dluhy. To asi nikoliv. Samozřejmě ty dluhy mají nějaký dopad do ekonomiky, to znamená, že mají dopad na úrokové sazby a tak dále. A tou hlavní otázkou v současnosti je tedy, jak se s těmi dluhy v podstatě vyrovnat, jakým způsobem.
Jedním ze způsobů může být, že ty dluhy se odepíší. Nicméně to samozřejmě velmi zasáhne ty věřitele, které ty dluhy v sobě drží. Proto se říká, že v podstatě záchrana Řecka není záchrana Řecka, ale je to záchrana německých a jiných věřitelů, bankovních ústavů, které drží ty dluhopisy dlužníků, kteří mají problém splácet. Pokud bychom to řešili čistě na úkol kapitálu, pak asi by došlo k nějaké lavině, která by se prohnala finančním sektorem a způsobilo by to asi velmi těžko předvídatelné nějaké sociální důsledky, protože by lidi přišli o své vklady, o své úspory v penzijních fondech, v pojišťovnách a tak dále. Druhý způsob, který tedy, jak jsem říkal, favorizuje, už z toho důvodu, že je takový, řekněme, politicky nejpřijatelnější, je právě onen pohyb cenové hladiny, to jest inflace. Už sám samotný John Maynard Keynes, který inflační politiku v podstatě prosazoval, říkal, inflace je ideální k tomu, abychom se vyrovnali s vysokými reálnými mzdami, protože odbory s tím nemůžou nic dělat. Prostě vy snížíte reálné mzdy a výrobci mají tudíž možnost se adaptovat na nové ekonomické podmínky a přežít. Takže inflace je takový nejpřijatelnější způsob z pohledu politika, jak se vyrovnat, nebo z pohledu politiky, jak se s těmi dluhy v podstatě vyrovnat. Tady na tom grafu v podstatě vidíme pohyb, vývoj měnové zásoby. Ta je v eurozóně, je to graf za eurozónu, který ukazuje, jak se vyvíjela měnová zásoba v zemích eurozóny. V podstatě od doby vzniku eurozóny ta měnová zásoba prudce roste. Když si představíme, že peníze vznikají úvěrově, pak s růstem peněz v ekonomice nutně souvisí růst úvěru. V krizovém období se růst peněz malinko zastavil. A měnová zásoba dokonce klesla. A cílem je opět obnova. To znamená, jako by tady platilo takové to opilecké, čím si se zkazil, tím se zase naprav. Takže zkazili jsme se růstem měnové zásoby a napravit se máme dalším růstem měnové zásoby. Inflace, toto samozřejmě z dnešního pohledu ještě není inflace. Inflace prošla historicky změnou a to je změnou, co to v významu, co to vlastně inflace je. Její původní smysl inflace byl právě růst objemu peněz v ekonomice. To znamená, už samotný růst té měnové zásoby byla inflace. Dneska inflací nerozumíme růst objemu peněz v ekonomice, ale pouze její důsledek, a to jest růst spotřebitelských cen. Nicméně nutno dodat pouze spotřebitelských cen. Cen je v ekonomice strašná spousta. Takže inflace je dnes vlastně původní pouze důsledek, nebo řekněme pravděpodobný důsledek růstu peněz v ekonomice. Dnes v podstatě tato definice inflace umožňuje říkat, že ačkoliv roste objem peněz v ekonomice, nemusí docházet k inflaci, pokud je index spotřebitelských cen na nějaké cílové úrovni nebo cílované úrovni. Takže ačkoliv dříve by to byla inflace, dneska už nemusí docházet k inflaci tím, že roste objem peněz v ekonomice. Takže mezi tím původním a současným smyslem je znatelný rozdíl. Dneska za inflaci tedy považujeme pouze onen růst spotřebitelských cen. Spotřebitelské ceny, jak asi tušíme, víme všichni, nejsou jediné. Spotřební statky, to je pouze část ekonomiky. Například víme, že hrubý domácí produkt je ze 70% tvořen spotřebou, zhruba, cirka. Nicméně objem celkové produkce, z které potom odvozujeme hrubý domácí produkt, je zhruba třikrát vyšší než HDP. V našich tady podmínkách, řekněme, HDP je 3,5 bilionu a produkce je zhruba 10 bilionů.
To znamená, že tady je obrovský, obrovský objem statků, takzvaných meziproduktů, které nejsou spotřebními statky a nejsou tudíž součástí, řekněme, té celkové inflace. To znamená, pokud rostou ceny těchto meziproduktů, pak to automaticky neznamená, že rostou ceny spotřebních statků. Já se k tomu ještě dostanu. Chci jenom říci, že těch cen v ekonomice je vícero. Jsou tady spotřební statky a služby, které přímo uspokojují lidskou potřebu, a jsou tady ony výrobní statky a služby, které slouží k výrobě, je to v podstatě nedokončený spotřební produkt. Vy něco vyrábíte a než dojde ta výroba do podoby spotřebního statku, mnohokrát změní svoji podobu a je tedy takzvaným mezistatkem. To jsme ve výrobní sféře. Vedle toho samozřejmě existují ještě různé ceny aktiv a tak dále. Takže tím chci říct, že ten rostoucí objem peněz v ekonomice nepůsobí pouze na spotřební ceny, ale i na další ceny, na ceny mezistatků, na ceny akcí, na ceny domů. To je to, co jsme si v podstatě zažili, že spotřebitelské ceny byly, řekněme, stabilní, nicméně docházelo k růstu cen v jiných segmentech, jako jsou právě ony domy, jako jsou akcie a tak dále. Takže CPI, respektive index spotřebitelských cen, měří v podstatě růst cen jenom v úzkém segmentu. Jenom v úzkém segmentu všech cen, a to jest ve spotřebních cenách. Tady na tom grafu je vývoj spotřebitelských cen opět v eurozóně s tím, že rok 2005 je brán jako základ. Znamená, tady vidíme vývoj spotřebitelských cen. Vedle toho je vývoj cen investic. A zde je právě onen vývoj meziproduktů. Je to všechno vztaženo k základu roku 2005. Takže tady je vidět, že ceny meziproduktů rostly rychleji a dosahovaly vyšší hladiny než ceny spotřebních statků. To znamená, ty ceny těch produktů, které teprve dospějou do fáze spotřeby, měly vyšší ceny než spotřební statky. Jak je toto možné dlouhodobě? Jak je možné, že ceny nedokončených spotřebních statků rostou rychleji dlouhodobě než ceny těch dokončených statků? To samozřejmě nás přivádí k různým otázkám typu, jak je vlastně tedy ta spotřeba měřena, jak vlastně dojdeme k tomu, že spotřebitelské statky se vyvíjely tímto způsobem. Samozřejmě myslitelným důvodem může být například pokles marží. Rostou meziprodukty a klesá cena spotřebních statků, tak může to být vykompenzováno poklesem marží. Nicméně dlouhodobě to asi dost dobře možné není, protože by ti výrobci začali samozřejmě krachovat. Další graf ukazuje opět vývoj spotřebitelských statků, nicméně toto už jsou meziroční změny, to znamená daný rok k předchozímu roku, respektive dané čtvrtletí k předchozímu čtvrtletí. A opět, spotřební statky, jejich ceny se vyvíjejí velmi stabilně. Jsou tam nějaké výkyvy, ale pokud to srovnáme s vývojem v cenách meziproduktů, pak tam vidíme jednak vyšší růst a hlubší pokles, samozřejmě, a celkově vyšší volatilitu. Vyšší volatilitu v cenách o něch meziproduktů, stejně tak i v cenách investic. Toto jakoby napovídalo, že ten vývoj, který nastal v eurozóně po jejím vzniku, to znamená nízké, velmi nízké reálné úrokové sazby v některých zemích, řekněme oblastech eurozóny, až negativní úrokové sazby, vedly k tomu, že prudce rostla zásoba peněz, která se však nutně neprojevila v té spotřební sféře. Zapůsobila jinde, zapůsobila na meziprodukty, zapůsobila na investice, na ceny aktiv. Takže podívat se jenom na index spotřebitelských cen a říci, že všechno je v pořádku, samozřejmě není úplně, řekněme, kompletní analýza. Centrální bankéři, nebo řekněme
bankéři mezinárodních bankovních institucí na toto pomalu i přicházejí a už například Banka pro mezinárodní platby vydala studii, která v podstatě řešila to, zda stačí opravdu koukat na index spotřebitelských cen a říci si, ano, měnový vývoj je v pořádku, protože spotřební inflace je taková a taková. Ukázali jsme si na tom, především na tomhle tom grafu, že onen vývoj meziproduktů, nebo vývoj cen meziproduktů, byl, řekněme, rychlejší než té spotřebitelské sféry, to znamená sféry spotřebních cen. Co vlastně onen index spotřebitelských cen vyjadřuje? To byla ona červená linka, která popisovala vývoj v té spotřební sféře. Ta je v podstatě dneska vydávána za pohyb všeobecné cenové hladiny. To, že je to všeobecná cenová hladina, je zřejmé, že je trošku zavádějící, protože to nejsou veškeré ceny. To jsou ceny jenom a pouze spotřebních statků. A víš, záleží i na tom, jak my k tomu indexu spotřebitelských cen přistupujeme. Pokud přistupujeme že k tomu indexu způsobem, že reprezentuje celkový pohyb cen, a my při znalosti tohoto indexu se můžeme proti tomu cenovému pohybu ochránit. To samozřejmě předpokládá dobrou vypovídací schopnost tohoto indexu, který potom používáme pro úrokové sazby, pro indexaci důchodů a tak dále. Takže význam indexu spotřebitelských cen je velmi velký. To znamená, musíme se prostě tomu indexu porozumět jednoduše. Vědět o jeho vypovídací schopnosti. Takže, když to shrneme, ty nové peníze, které vznikají v podstatě v ekonomice, se nemusí koncentrovat pouze v tom spotřebním segmentu, ale koncentrují se i v ostatních segmentech. To znamená v cenách aktiv, ve výrobní sféře, která je reprezentována onymi meziprodukty, produkčními indexy a tak dále. A nemusí plně dopadnout, respektive plně být vidět v oné spotřební sféře. To, abych jenom dokumentoval, že dopad té měnové zásoby na tu výrobní sféru je nemalý, je znázorněn v grafu, který opět ukazuje fluktuaci cen ve výrobní sféře, v jednotlivých odvětvích a ve spotřební sféře. Je to opět jiný pohled na ten předchozí graf, kde opět vidíme inflaci spotřební a zde jsou cenové pohyby v odvětví, ve výrobě, v průmyslu, v dobývání surovin a tak dále. Takže opět vidíte, že pohyb cen v těch jednotlivých výrobních sférách, v těch jednotlivých odvětvích, je mnohem výraznější, než je pohyb v cenách spotřebních. Tím důvodem může samozřejmě jednak to, že nové peníze mají tendenci, které tady v té ekonomice vznikají, mají tendenci působit především v té výrobní sféře a nikoli přímo v té spotřební sféře. Jak říkal jeden velký ekonom, každé peníze se dřív nebo později dostanou do rukou výrobce a ten na to reaguje. Na růst poptávky může reagovat vyšším nákupem meziproduktů, najmutím dalších pracovníků a tak dále. To je vlastně i podstata veškerých těch stimulů, aby se do ekonomiky dostaly nové peníze, došlo k nákupu nových vstupů, najmutí nových pracovníků, snížení nezaměstnanosti a tak dále. Takže víte, že je to opět tedy za eurozónu, že v podstatě ty nové peníze, které v té ekonomice vznikaly, se především projevovaly ve výrobní sféře, v jednotlivých odvětvích. Takže, jednak rostoucí objem peněz v ekonomice nemusí nutně tedy dopadat pouze na spotřební statky. Dopadá i na jiné ceny, na ceny aktiv, domů, jak jsme říkali, a jednak samozřejmě poté s nějakým časovým odstupem na ceny
spotřební. Nicméně to je jeden aspekt celého problému. Druhý aspekt je samozřejmě samotná konstrukce toho indexu spotřebitelských cen a jeho, řekněme, vypovídací schopnost. Index spotřebitelských cen je jakýsi průměr. Průměr za všechny statky a služby, za průměrnou domácnost, který neříká, kde ty ceny vzrostly a jak, samozřejmě v dané lokalitě. Neříká nic o tom, jaká byla například vaše osobní inflace. Je to prostě průměr za všechny lidi, za všechny domácnosti. Jenom zde zmiňuji, samozřejmě existují diskuze o tom, jak by vlastně ten úplně ideální cenový index měl vypadat. A takovou představou je, že by měl zahrnovat v podstatě i ceny, které ne, že jsou nyní, ale budou i v budoucnu. To znamená cenový růst v budoucnu. Já když mám nyní něco na účtě, nějaké peníze, tak já je všechny neutratím dnes. Já je budu utrácet postupně, pokud tam tedy nemám 1000 korun. A tím pádem mě budou zajímat ceny, které budou třeba za půl roku, za rok, za dva roky. Takže pokud bychom chtěli získat reálnou hodnotu svého bohatství, pak tato představa říká, že bychom měli použít cenový index, který zahrnuje i ceny v budoucnu. Nicméně problémů v měření je v indexu spotřebitelských cen celá řada, celá spousta. A není to zase nic tajného. Existují manuály pro výpočet indexu spotřebitelských cen i indexu těch výrobních cen, dohromady to má asi 1000 stránek, takže je to opravdu velmi, velmi složitá věc. A samozřejmě tím základním problémem s indexem spotřebitelských cen je, že on jakoby k vám osobně zas takovou vypovídací schopnost nemá. Je tam prostě spousta statků a služeb, které člověk běžně nespotřebovává. A potom ukážu na dalším slajdu, co vlastně všechno index spotřebitelských cen obsahuje. A v podstatě každý si může dát představu, jakým způsobem to má relevanci k jeho vlastní spotřebě. Takže základním problémem inflace je, že zprůměrovává za všechny v podstatě domácnosti, že neříká, jaké ceny vzrostly. Říká prostě, jak vzrostla cena nějakého průměrného koše, průměrné domácnosti. Inflace, nebo ten index spotřebitelských cen trpí samozřejmě mnoha dalšími neduhy, které v podstatě se koncentrují v tom problému měření. Jednou z nich je takzvaná hedonická procedura, číst ten manuál indexu spotřebitelských cen je trošku taková procházka antickou filozofií, tam je v podstatě fůra procedur nazvaná podle řekněme, starých filozofů. A hedonická procedura, ta v podstatě se snaží o nějaký odhad růstu kvality v indexu spotřebitelských cen. To znamená, když vezmu za příklad třeba tady počítač, řekneme, že počítač stál 1000, v dalším období stál 1500, ale v tom bylo provedeno nějaké zlepšení. Tak tato procedura odhadne, kolik by ten počítač s tím zlepšením stál v to předchozí období. A samozřejmě to nemusí generovat nějakou velkou chybu, ale těch statků je tam asi 800 v tom koši. A když u každého máte už jenom tuto nejistotu, tak pak už samozřejmě ta nejistota v tom celkovém čísle je obrovská. Dalším problémem, který jsem tady vypíchl, je problém substituce, což v podstatě říká, že jsou-li nějaké dostatečně homogenní produkty, řekněme například maso, kuřecí, hovězí, nevím, jestli to někdo považuje za substitut, někdo možná jí jenom to kuřecí, řekněme kachní a kuřecí, a cena jednoho z nich vzroste prudce, pak je tady předpoklad, že lidé začali kupovat levnější. Takže v podstatě vliv toho růstu cenového v tom statku, který vzrostl rychleji ve ceně, se jakoby poníží. Takže z tohoto titulu má jakoby ten index tendenci trošku podhodnocovat ten celkový růst.
No a samozřejmě velkým tématem jsou váhy těch jednotlivých statků v tom indexu spotřebitelských cen. Opět, je to nějak zprůměrováno jedním z takových hlavních nebo významných problémů je, že význam bohatých a chudých domácností je stejný. To znamená, že když se započítají veškeré výdaje bohatých domácností, tak ten index má tendenci se chovat podle toho, jak se chová ta bohatá domácnost oproti té chudé. Takže například indexu, který sestavuje ECB, to je takzvaný harmonizovaný index spotřebitelských cen, je například vytýkáno některými analytiky, že obsahuje příliš velkou, nebo přisuzuje příliš velkou váhu obchodovatelným statkům. To jsou statky, které podléhají mezinárodní konkurenci a tím pádem je u nich nižší cenový růst. To pak ukážu ještě na jednom grafu, ono to platí tak jako obecně. A pokud těmto statkům přisoudíte vyšší váhu, tak samozřejmě tu výslednou informaci o tom cenovém růstu opět trošku podhodnocujete. Takže ten problém s těmi váhami je velmi, velmi zásadní. A kdybych například chtěl vzít index spotřebitelských cen a říct, a tak moje inflace je taková a taková, nebo inflace toho, co já nakupuji, je 3%, tak bych asi velmi pravděpodobně byl úplně mimo od té reality. Kdybyste si vzali cenové růsty v těch jednotlivých položkách, což můžete, to je normálně veřejně přístupný, tak si můžete spočítat svoji osobní inflaci a říct, já nakupuju startky, tak si vezmu startky, se 0,5 startek, s ním 10 rohlíků denně, třeba je to 2% mojí spotřeby, tak vezmete zase ty rohlíky. Takže i kdybych vzal všechny ostatní statky a počítal, že ten člověk je vegetarián, nekuřák, abstinent, tak spotřebovává jenom 85% toho zbytku. Ceny masa ho nezajímají, ceny samozřejmě cigaret ho nezajímají, ceny alkoholu ho nezajímají a tak dále. Tím chci jenom říct, že osobní inflace, řekněme takový název, který se oficiálně nepoužívá, nicméně je, si myslím, názorný, je úplně něco jiného než ten index spotřebitelských cen. Takže vzít si index spotřebitelských cen a říct si, tak já chci indexovat svůj důchod podle indexu spotřebitelských cen, protože mě to ochrání před inflací, to úplně říct si nelze. Je to prostě průměr za všechny možné ceny. Je tam například, jak je tady vypíchnuto, 13 typů různých bytů, 13 typů nových aut, takže to si asi nikdo nekupuje 13 aut, 8 typů cigaret, to taky asi nikdo nekupuje. Takže je tam nasypáno obrovské množství statků, které všechny ovlivňují tu výslednou informaci o pohybu celkové cenové hladiny. Takovým velkým tématem, ale to je obecně velké téma statistiky, jsou imputace. To je něco, jakoby, co v realitě neprobíhá žádná transakce, nicméně do statistiky je to imputováno. Imputovaný nájem je hypotetický nájem, který by platili vlastníci domů sami sobě, kdyby byli v roli nájemců. Takže takováto věc samozřejmě také ovlivňuje index spotřebitelských cen, protože pokud rostou ceny tržních nájmů, nezáleží vlastně na té vlastnické struktuře, ale pokud rostou ceny tržních nájmů, tak opět roste index spotřebitelských cen a vás to vůbec nemusí zajímat, protože třeba bydlíte ve svém bytě, ve svém domě, pokud máte to štěstí. Takže sestavit si vlastní index spotřebitelských cen může být velmi zajímavý, vlastní inflaci. Jednou jsem to zkusil, zjistil jsem, že moje cenová hladina se vůbec nehnula, ačkoliv oficiální inflace byla asi 3%. Prostě ty ostatní statky, které já úplně ignoruji, ji vytáhly nahoru. Takže tady bych jenom chtěl ukázat vliv o něch obchodovatelných statků, jak jsem o nich mluvil v případě toho harmonizovaného indexu spotřebitelských cen, to jsou ty statky a služby, které jsou mezinárodně obchodovatelné, to znamená, je tam vysoká konkurence a tlak na pokles cen. A vidíte, že
u těchto statků v podstatě dochází k tomu, co je dnes mainstreamově označováno jako deflace. No, u těchto statků systematicky a trvale klesá cenová hladina, klesají ceny. A přesto ty odvětví dokážou nějakým způsobem přežít. Jsou to samozřejmě takové ty technologicky náročné věci, jako počítače, telefony a tak dále. Toto je zpráva o inflaci České národní banky, takže to není žádný můj výtvor. Na druhou stranu je tady vidět, že to, co se nejvíc zasluhuje o cenový růst, jsou ceny neobchodovatelných statků bez regulovaných cen. A tady mi uteklo označení té zelené linie, to jsou regulované ceny. Takže víte, že to, co systematicky přispívá k růstu spotřebitelských cen, jsou regulované ceny, to znamená prostě ceny, které jsou stanoveny administrativně. Daně. Takže vždycky je užitečné se u toho indexu spotřebitelských cen podívat trošku i do té struktury, co vlastně za tou inflací stojí a jestli to má pro mě nějakou vazbu. Takže inflace nemusí úplně být vidět z mnoha těch důvodů, které jsem zmiňoval, ať už je to na substituce nebo váhy a tak dále, protože jsou zde samozřejmě nějaké ony metodické obtíže i chyby měření. Kdybyste otevřeli onen manuál na index spotřebních cen, tak tam najdete celou řadu těchto problémů, které jsou otevřeně samozřejmě přiznány těmi statistiky, oni to zase neskrývají. A vedle těch metodických obtíží je samozřejmě otázka chyb měření. Vždycky musíte mít srovnatelné produkty mezi dvěma obdobími, aby se tu inflaci mohli měřit. A to se samozřejmě vždycky taky nedaří, takže jako každá statistika tady, i statistika cen trpí nějakým nedostatkem dat, což je taková bolest každé statistiky, každé analýzy. Samozřejmě otázkou, která není zas tak konspirativní, je nějaká záměrná manipulace, čímž nenaznačuji tady v našich prostředí vůbec nic, ale víme, že ve světě se takové opatření dějí. A jako příklad jsem tady uvedl právě onu Argentínu. Se například můžeme podívat na graf, který ukazuje oficiální inflaci, tak jak je publikována argentinským statistickým úřadem, a řekněme neoficiální inflaci, která víte, že je mnohem vyšší o mnoho procentních bodů. To je zase takový jev, když společnost má pocit, že ta inflace, jak je deklarovaná oficiální statistikou, se přece jenom trošku odchyluje od reality, že tam je nějaký rozpor, tak se začnou si dívat na nějaké alternativní ukazatele, které přímo čerpají informace z maloobchodních cen, takže ta neoficiální inflace, takže to jsou nějaká cenová statistika z nějakého šetření v ulicích, řekněme Argentiny, a vidíte, že ta oficiální, podle té oficiální metodiky inflace je velmi odlišná od té neoficiální, řekněme, založené na šetření přímo někde v těch ulicích a nějaké alternativní bázi. A dalším příkladem, který už není tak daleko, je Německo. Německo v době přechodu na euro. Toto je moment, kdy, nebo zahrnuje to moment, kdy přecházelo Německo plně na euro. A opět modrá čára reprezentuje oficiální inflaci. Červená je takzvaná pozorovaná inflace. To znamená, jak to lidi pozorovali při svých každodenních nákupech. Znamená, že to jsou nějaké ceny potravin a tak dále. A jaká byla tedy ten skutečný cenový pohyb v tom maloobchodě. Takže opět vidíte, že ta oficiální inflace to jaksi trošku stahuje
stahuje do nějakých pro centrální banku přijatelných hodnot. Nicméně ta skutečnost může být úplně odlišná. Takže vidíte, že lidé tu inflaci viděli, ale ne v té oficiální statistice, což je podstatné. Takže to byl poslední graf té mojí prezentace. To poselství tady, které jsem chtěl sdělit, je v tom, že inflace jako změna objemu peněz v ekonomice v tom původním smyslu se dneska v té inflaci, to znamená pohyb spotřebních cen, nemusí plně odrazit, protože působí i na úplně jiné ceny v té ekonomice a nemusí se v ní odrazit ani proto, že index spotřebitelských cen nemusí být úplně dobrou reflexí toho skutečného pohybu spotřebních cen v ekonomice. Takže vám děkuji za pozornost a přeju úspěšný boj s inflací, která si myslím, že nás čeká.